takzvaného dvoudenního mistrovství České republiky v rally. Další Honda Civic VTI ve třídě 9 je posádka se startovním číslem 114 Miroslav Fischer a Jiří Kulhan. Patří mezi nejzkušenější účastníky soutěže. A můžeme říci také, že... Oh.
Honda Civic VTI, posádka Miroslav Fischer, Jiří Kulhan. To třetí. Miroslav Fischer, třetí místo ve třídě 9. Na cílové, promiňte, na startovní rampě jsme malinko vtipkovali, že Miroslav Fischer je vlastně nejzkušenějším pilotem na startovní rampě, alespoň tedy co se týče roku, kdy začíná se svojí kariérou. On začíná závodit v roce 1977, ať už se jednalo o Nissany, Volkswagen, Ford Fiesta.